Dobrý den. Takže já si musím chvilku zvyknout na ten mikrofon, protože to je hrozný. Ale já jsem Adam Kracík, kryptem se živím víceméně od roku 2017. Ze začátku to bylo jako klasický krypto freelancer, nezávislý žurnalista, a postupně jsem se přeorientoval víceméně na kryptoměnový poradenství, který vlastně skončilo až u toho, proč jsem tady dneska, a to je to, že můj největší kontrakt teďka je, že radím investičnímu fondu a myslím si, že se od toho všichni můžeme jakoby něco naučit, protože to jsou velký profesionálové. Takže asi rovnou začnu. Jo, je to všechno vidět. Teďka vlastně můj hlavní kontrakt je, že funguji jako poradce pro Impulse Ventures Ondřeje Tomka, který zakládal kdysi Centrum.cz a pak si vlastně založil po nějaký době tenhle investiční fond. A v poslední době se rozhodli, že budou investovat do kryptoměn, a takže teďka vlastně pracujeme na začátku jejich investičního fondu, který se jmenuje Impulse Ventures Blockchain Fund, a řídí ho tady tenhle Tomáš Hnilička, super chytrý člověk. Když se bavíme o investování do kryptoměn, tak vlastně je důležitý dodržovat několik základních pravidel, které se nesmějí opomíjet. A hnedka první z nich je, že to nejdůležitější, co vlastně máte, je vaše portfolio. Takže pokud se vám někdy stane, že třeba nemáte v kryptoměnách přehled o tom, kde co máte, kolik toho vlastníte, jak máte rozložený portfolio, tak vždycky víte, že jste jako v prdeli, protože prostě jste podcenili úplně ten základní krok, od kterého se vždycky musíte odpíchnout. To je ten krok, který funguje vlastně jako páteř celého vašeho investování. Pokud nemáte jasný plán portfolia a jasný portfolio, tak nikdy nebudete vůbec vědět, jestli jste na tom úplně dobře, špatně. Jo, prostě je to úplný základ, abyste tohle z toho věděli. A od toho se musí vždycky člověk odpíchnout. A se svolením Impulse Ventures vám tady můžu právě ukázat. Není to úplně finální verze jejich portfolia, proběhlo tam ještě několik změn. Jo. A tohle je jakoby základ, jeden z průběžných návrhů, který jsme dělali, když jsme to portfolio vlastně společně stavěli. A sice to vypadá jako vtipně, ale tohle je hrozně důležitý. Je to několik věcí dohromady a já to budu prostě, nemůžu to říct všechno najednou, takže se budu postupně dostávat k tomu, proč vlastně tady máme teďka tohle. Tohle je výchozí stav. Takhle se vstupuje jakoby do kryptoměn. To je samozřejmě spojený s timingem a ten timing na tohle portfolio byl dělaný na bear market, jo? Což je vlastně první jako ultra důležitá věc. Všichni normální investoři přicházejí do kryptoměn tak, že vidějí v televizi, že krypto roste, a tak začnou investovat. To je, že jo, všem se stane pak to samý. Začne to padat a všichni hrozně prodělají, že jo. Tomu se dá vyhnout tím, že člověk nepřichází v té vyhypované situaci, že nezačíná investovat s jakoby tou masivní vlnou těch investorů, ale naopak, že investuje podle technologie. To je výhoda fondů. Fondy jsou prostě nezaujatý, jo. Jakože všechno, co dělají individuální investoři, se obvykle hodně řídí emocema a fondy samozřejmě těm emocím taky podlíhají, ale mají tu výhodu, že vlastně to je jako jejich práce, že jo. A nejsou to zároveň úplně jako jejich peníze. Takže když se bavíme o vstupu do kryptoměn, tak já jsem vlastně tuhle strategii jim určoval kvůli tomu, že když začínáte investovat v bear marketu,
tak je strašně důležitý si dát pozor na to, že nikdo neví, kdy ten bear market skončí, nikdo neví, jak bude hluboký, nikdo neví, kam až to může dojít. Tady to je samozřejmě spojený s tím, že 100% výchozí stav, když si představíte $1,000,000 a budete investovat $1,000,000, tak první vstupujete do Ethera. Protože v případě, že ten trh půjde nahoru, tak už se vezete s ním. A je to všechno v pořádku. V případě, že ten trh půjde dolů, tak když byste měli v portfoliu menší altcoiny, tak zahučí vaše portfolio daleko hloub. Takže tohle je v podstatě jakoby mezistav, kterým se do toho trhu vstupuje. Jo? Pak se podíváme na to, jak přesně se ten čas určuje, kdy do toho trhu vstupovat, ale teďka se budeme věnovat ještě prozatím tomu portfoliu. Tak. To zkusím trošku oddálit, nebo... Víte, jak se oddaluje... Tady? Ne. To je velikost... jasně, děkuju. Tak ještě míň. To asi není zas k přečtení, co? tak vezmeme jeden po druhým. Tady jsou dva základní typy portfolia na bull market. A vlastně jedna z věcí, kterou jsem ještě neřekl, co je hrozně důležitý, vždycky na začátku toho, když už stavíte to portfolio, si musíte říct, na jakou časovou dobu ho stavíte. A časový výhled v kryptoměnách je maximálně, v tuhle chvíli ještě pořád maximálně cca 4-5 let, což odpovídá jednomu cyklu. To znamená, že za to, až proběhne ten další cyklus, tak to už nemá cenu plánovat, protože mezi tím přicházejí tak strašný technologický inovace, že se může celý ten koncept kompletně proměnit. Jo? V dřívějších letech by to bylo, všichni investovali všechno do Bitcoinu, ale pak přešlo Ethereum a ta situace se kompletně změnila. Jo? To samý může vlastně nastat i teďka. Takže tohle to jsou vlastně základní odvětví, do kterých jakoby ten fond bude investovat. Ty prachy, které se budou přelejvat do těch menších kolonek, tak ty právě všechny už jdou z Ethera. Jo? Což je úplně nejjednodušší, protože zase upside v bull marketu vám to Ethereum vezme. Ethereum vždycky roste rychlejc než ostatní ze začátku. A když by náhodou se to propadalo, tak Ethereum nepadá tak kardinálně těžce, jako prostě by padaly všechny tyhle ty ostatní kategorie. Kromě Ethera tam je teda kategorie smart chainy, což by patřilo samozřejmě tam Ethereum, ale Ethereum má teďka výsadní pozici, takže tohle to jsou. Je teďka jako poměrně jasný, že smart chainy budou go-to řešení pro následující roky, protože umožňujou věci, které fakticky fungují, to znamená DeFi aplikace, NFTčka, cokoliv, co vás prostě napadne, co se tam dá dělat. Takže to je jakoby rozumná investice. Dál tam patří DeFička. Ethereum tvoří, krom všeho ostatního, co dělá, tak tvoří jako primárně novou verzi finančního sektoru. Jo? A jeho jádro budou DeFi aplikace. Jo? Takže prostě ze strany toho fondu si nemůžete dovolit takovouhle věc nikdy jakoby ignorovat. Stejně jako DeFi tvoří nějakou část toho finančního sektoru, tak zároveň burzy tvoří nějakou část toho finančního sektoru. Takže když tam mám napsáno burzy, tím myslím jako klasicky burzovní tokeny, protože jinak ještě teda úplně na začátek cílem tohohle portfolia je prostě vydělat peníze. Jo, to je všechno, nic víc. Takže prostě výhled na 4 roky, co může fungovat a co vám prostě vydělá nějaký peníze, tak tohle je ten výsledek, ke kterému jsme došli. NFTčka tam jsou zastoupený v menší formě, protože investovat do nich je složitý, takže chceme jakoby minimalizovat risky,
a adres jsou většinou infrastrukturní projekty jako Chainlink a takovýhle. Tohle je první varianta, ta je 60% Ethera, tu jsme nakonec jakoby zvolili, protože je podstatně bezpečnější. Druhá varianta byla takováhle, kdy v podstatě tím, že snížíte počet, procentuální počet Etherů v tomhletom, tak jakoby snižujete bezpečnost a zvyšujete rizika. Jo? Vždycky to je všechno o tomhletom, vždycky to je prostě poměr rizik ku potenciálnímu zisku. Když budete mít 100% v NFTs, pravděpodobně vaše šance, že vyděláte enormní peníze, vzroste, ale nejspíš se stane to, že nevyděláte nic a všechno proděláte, že jo? Protože to je prostě hrozně rizikový. Jo? Takže prostě tady jde o to nastavit to portfolio tak, aby reflektovalo všechny odvětví, které jsou potřeba, a zároveň, aby nebylo moc riskantní, protože tohle je prostě běh na dlouhou tráť. Kryptoměny tady s náma zůstanou. V jaký podobě to bude, to teďka ještě těžko říct, ale prozatím se jeví, že vyhrajou smart chainy s EVM kompatibilitou. Tak. Tady je pak, máme vlastně už rozdělený ty jednotlivé části. Ty jsou všechny, je tam zase jejich jako víc verzí, tohle je víceméně jako hodně ilustrační, takže těch procent si nemusíte tolik všímat, ale vlastně třeba z Defiček jsme tyhle projekty vybírali z jednoho prostého důvodu, nebo z jednoho, z více prostých důvodů. Jednak jsou tam blue chip Defička, to znamená, když někdo přijde na Ethereum a chce udělat svoji první směnu decentralizovanou, tak ji vždycky udělá na Uniswapu. Jo? A Uniswap dlouhodobě vykazuje prostě čísla, které těžce převyšují ostatní konkurenci. Jsou tam samozřejmě detaily, které je pak hrozně důležitý rozebírat, ale kdybychom se tady do nich pouštěli, tak tady bude muset být 16 hodin a to nevydržím. Jo, takže mezi ty blue chip defíčka patří klasicky MakerDAO, AVE, Compat, Curve, Uniswap, Synthetix a v podstatě IDEX jakožto první, že jo, perpetual swap burza. Pokrývá to vlastně tahle část lending, futures, DEX, syntetický asety, což jsou v podstatě asety jakoby asety, který reprezentují nějakou hodnotu statků v reálném světě. Nexus Mutual je pojištění a vlastně poslední část tohohle z toho jsou Frax, Rocket Pool a Lido. Od spuštění Proof of Stake na Etheru je tohle z toho jedna z věcí, která získává ohromnou trakci a jsou to liquid staking tokeny, které vám vlastně umožňují jak si nakládat s vaším stakeovaným Etherem jakožto s existujícím tokenem, prostě, který má hodnotu, což je hrozně výhodný pro investory a jak se ukázalo, tak to hrozně moc lidí používá. Když tohle z toho vybíráte, tak vždycky se musí člověk řídit jako reálnýma číslama, na což úplně vřele doporučuji Defilamu. Můžu se jen tak, kolik z vás používá Defilamu pravidelně? No, tak to je prostě paráda, že jo? Tady z toho budete mít prostě strašně moc informací za nic, zadarmo, jo? A ty informace, i když nejsou někdy jako úplně přesný, jsou tam prostě spousta zákulisí a spousta takových jako věcí, které třeba Defilama neřeší, takže některé ty čísla nejsou úplně přesný, tak stejně vám z toho velmi jednoduše vyjde, který ty protokoly se prostě používají. A vlastně hlavní metrika je vždycky total value locked. Jo, to vám prostě ukazuje, ten protokol běží, dává smysl, je využívaný. Orientovat se třeba jako v kryptu podle white paperu nebo něčeho takového, to stojí strašně času. To není prostě pro úplně jako individuálního investora a tady tímhletím si prostě ušetříte hroznou zkratku. Jo.
Samozřejmě prostě nejde to brát jako stoprocentně všechno, co je na topu, je nejlepší. Jo? Prostě zase vždycky je potřeba znát jakoby ten prostor, jak se to vyvíjí. Takže prostě, když by v DEXech byla tendence, že Uniswap je na těžkým ústupu, tak nemá cenu v tu chvíli investovat do Uniswapu a je lepší třeba investovat do nějaký nový technologie, která ho nahradí. Že jo? Ale to v tuhle chvíli není vlastně pravda. A to se zase týká toho čtyřletýho výhledu. Tady ta investice nemůže mít delší platnost než prostě 4 roky, respektive do konce příštího bull marketu. Tak. Jak jsme na tom s časem? Dobrý, a toho mám ještě dost. To musím trochu zrychlit. Další ta část byly smart chainy. Smart chainy vlastně, tam to je teďka jakoby poměrně zamotaná situace, protože s příchodem rollupů na Ethereu to hodně zamíchalo, jo? Takže tam jsme to probírali jako hodně, co vlastně je potřeba udělat a co není potřeba udělat. Takže když se třeba podíváte na tohle z toho, tak to je prostě výtah všim. Jo, jsou to různý druhy smart chainů, jsou tam rollupy. Rollupy v tuhle chvíli se jeví jako velmi nejbližší scalovatelný solution na to, aby kryptoměny začaly fungovat tak, jak mají. Ve chvíli, kdyby rollupy na Etheru získali jenom ruce, kdo ví, co to je rollup. Jo, rollupy jsou v podstatě technologie, která se připojuje na Ethereum a zrychluje jeho funkci. To znamená, v podstatě to je smart chain, který je ale využívá bezpečnost Ethera. Jo, jsou všechny AEVM compatible, takže všechny vlastně jsou v podstatě to samé, co Ethereum, jenom Ethereum využívá jako základní vrstvu. Takže vlastně tady tohle je výtah z těch nejzajímavějších smart chainů, který vlastně část jich je EVM compatible s Etherem, část ne. Jsou to v podstatě jakoby zase tyto procentuální rozdělení, tady je udělaný jenom náhodně, že jo, v podstatě jsou vypsané ty věci, které v tomhle ohledu dávají nějaký jakoby smysl do toho finálního portfolia. Se pak vlastně dostalo trošku něco jiného, protože tam jsme nakonec volili tuhle future variant, protože rollupy se vlastně teďka spouštějí, takže spousta těch rollupů ještě nefunguje nebo fungují a nemají tokeny, takže se do nich nedá investovat. Takže tady jsou vlastně technologie, které jsou primárně rollupy a Cosmos Polkadot, jakožto alternativní ne-EVM kompatibilní chainy, který mají naději na to nějakým způsobem uspět. Protože když se tady bavíme o EVM kompatibilitě, to znamená, že to je EVM kompatibilita znamená, že to je to samé, co Ethereum. V podstatě díky jako stejnému programovacímu jazyku. To znamená, Polkadot a Cosmos jsou dvě trošku jiné věci a nejsou úplně kompatibilní. Takže to je jakoby sázka na to, když by náhodou vyhrálo něco, než jsou EVMka, tak v tuhle chvíli to vypadá, že to bude buď Polkadot nebo Cosmos. Těch dalších konkurentů tam až za stolik není, který by byly tak rozjetý jako tyhle ty dva projekty. A v podstatě zbytek z toho je velká sázka na Ethereum, což je poměrně přijatelný. Ethereum si v dohledné době zase, bavíme se prostě o 4 letech. Pravděpodobnost, že by si Ethereum v následujících 4 letech nevedlo dobře, je maličká, jo, protože zase to vychází z toho, když se tady podíváme, tady se můžete podívat na token terminál a tohle jsou revenue jednotlivých smart chainů. A vidíte, že prostě Ethereum je úplně kategoricky někde jinde, než jsou všichni ostatní. Jo? Takže Ethereum generuje asi cca 2,5 miliardy dolarů za rok a za ním v podstatě jsou Tron, který je čistá kopie a
Uniswap, který je aplikace žeho na Etheru. Takže proto Ethereum. Protože když se podíváte na tvrdý čísla, tak zjistíte, že Ethereum je prostě v tuhle chvíli někde úplně jinde. Investování, tady to je vlastně část NFTček, investování do NFTček je fakt těžký. Nikdo neví, co bude fungovat, nikdo neví, co má smysl, lidi se pomátli z Boardapeu, kupovat si obrázek v opice za 100 eterů je prostě bláznivý, že jo? Ta hodnota těch 100 eterů je v tom, že vlastně, když si koupíte v opici, tak Yuga Labs, který to vyrábějí, vám dřív nebo později zdají mutantního pejska, který bude mít nějakou hodnotu. Takže vlastně jakoby cenu těchto obrázkových NFTček živějí dalšíma obrázkama a pak založili ApeCoin a dalšíma coinama. Takže přitom se to teďka jako ujalo, jo. Takže to si myslím, že je třeba jako pyramida, která se zhroutí úplně, jako úplně extrémně. Co si myslím ale, že dává větší smysl, tak jsou reální virtuální statky. Ono to zní jako blbě, ale v podstatě gaming je kompletně ready na kryptoměny. Většina lidí hraje na mobilech, tam jsou vlastně play-to-earn modely a to jsou prostě katastrofálně špatné hry s katastrofálníma prostě systémama peněz a stejně fungujou. Kryptoměny tohle prostě můžou udělat líp a můžou to udělat líp poměrně rychle. Zase záleží na tom, aby ty sítě zvládaly nával těch lidí, což prostě je těžký. Takže když se vlastně tadyhle bavíme o tomhle tom, tak tohle jsou vlastně vybraný projekty a v těch projektech se nakupují virtuální pozemky. Jo, to je sázka na ty NFTčka. To znamená, jestli si něco zase v bull marketu snad povede dobře, tak to budou tyhle virtuální pozemky a ty si můžou pak vystít dlouhodobě dobře, pokud ty hry, které teď existují, nějakým způsobem uspějou. Ale zase vždycky je důležitý mít na paměti, že ty hry, které tam teď existují, jsou jako nehorázný kraviny. Fakt strašný. Jo? Ale lidi dneska hrajou hrozný věci, takže proč asi ne? Burzy jsou tady postavený trochu jinak, tam je klasicky sázka největší na BNBčko, protože vlastně poskytuje, v BNBčku je největší přidaná hodnota to, že má vlastní launchpad, což mají ty ostatní taky, ale BNBčko na to má docela dobrý systém, že podle toho, kolik máte BNB tokenů, tolik dostanete z toho launchpadu a nejsou tam žádný minima. Takže tohle je víceméně sázka na to primárně, aby se jakoby sledovali sledováním launchpadů na těch jednotlivých platformách, pak i zjistíte vlastně, co teďka letí, co hraje jakoby nějakou roli a Binance je jako zaručeně nejsilnější launchpad. Jo. Ta sázka sice, i když tady je, že obsaný 70%, tak ve výsledku, když si vzpomenete na ten první graf, tak ta sázka na to BNBčko je vlastně daleko menší, jo, protože zase je to centralizovaná firma, která dělá hrozný svinstva, takže jí může, no může prostě kdykoliv skončit. Jo. Což je problém jen tak mimochodem se všema burzama a se všema jejich tokenama. Krásně to ukázalo FTX, když zkrachovalo, protože svýma tokenama ručila za svoje závazky. Což prostě ty firmy položí úplně kdykoliv. Poslední část jsou others. Tady to, když se na to dneska koukám, tak bych to jako asi předělal, ale v podstatě se jedná o infrastrukturu. Launchpady decentralizovaný zatím moc nefungujou, což je prostě příležitost pro spekulaci, zkusit najít nějaký launchpady, který fungujou. Zatím existuje jako Polka Starter, který má trošku lepší pozici, ale taky to je jako všechno hrozná katastrofa. Ale zase prostě to nevadí na to vsadit nějakou jako nižší, fakt jako minimální částku. Filecoin, Chainlink, klasická infrastruktura pro kryptoměny. Filecoin je decentralizovaný sdílení dát a Chainlink jsou orákly a informace. A pak vlastně důležitou roli tady ještě hraje Aragon, který vytváří v podstatě engine,
pro decentralizované autonomní organizace, což je věc, která je jako úzce spjatá s budoucností kryptoměn a vlastně Aragon je v tom docela daleko. Takže tím se jakoby dostáváme na konec. To výsledný portfolio pak vlastně se trošku změnilo, protože nad tím bylo ještě jakoby práce a vždycky člověk narazí na konkrétní situace, jo? Jak vlastně v tom trhu najednou prostě jedno je drahý, druhý je levný, no tak prostě předěláte tu strategii tak, abyste nešli do zbytečného rizika. Jo? V kryptoměnách teďka se nacházíme ve fakt parádní pozici, protože máme dohledný době jednoznačného výherce, a to je Ethereum. Ethereum předběhne na 90% v příštím bull marketu Bitcoin a potáhne tuhle vlnu. Zatím tady není prostě konkurence, která by měla jen třeba jako networking efekt, jo. Protože Ethereum v sobě má strašných peněz a peníze přitahují další peníze. Takže než tahle změna jakoby proběhne, i kdyby přišla lepší technologie, tak to pár let potrvá, než se tam ty prachy prostě přesunou. Jo? Takže právě teďka je hrozně výhodná pozice. A tím se dostáváme vlastně k tomu, jak, jakoby, jak a kdy investovat. A já k tomu, tohle je pro mě jako úplně nejdůležitější graf z celých kryptoměn. Nic nikde jinde nevidím takovouhle hodnotu jako v tomhle tom. Jmenuje se to Nupl a v podstatě vám to ukazuje nerealizované profity a nerealizované ztráty. Nebudu zabíhat do té metodologie, ale když se vlastně tady podíváte, tak tady v těch propadech, tohle to jsou všechno prostě nerealizované ztráty. Jo? Takže to znamená, že většina toho trhu je pod vodou. A to je chvíle, kdy vy chcete investovat. Pokud jste nastoupili v bull marketu, že jo, tak pak se nacházíte samozřejmě na konci bear marketu přesně takhle pod vodou, a to je přesně ta chvíle, kdy to konečně vidíte, že tohle to je doba, kdy je potřeba vstupovat. Jsou tady vidět poměrně tyhle ty větší hupy, stejně jako tady, to jsou kapitulační eventy, kdy vlastně lidi z bull marketu nakoupili za nějaký prachy, propadli se až do bear marketu a v jednu chvíli si řekli, hele, je konec, už prostě na to nemám nervy a strhne se lavina kapitulace, kdy všichni začnou prodávat najednou. A to je jako, když se vám tohle podaří chytit, tak že jo, jste pak ten další cyklus vyhráli, protože to je jako úplně to nejlepší, kdy chcete investovat. Ale jinak, klasicky je hrozně důležitý, že vlastně impuls třeba začínal investovat někde tady, takže vlastně celou tuhle tu část jsme jeli dollar cost averagem. Jo? To znamená, že tahle linka by se tady nějakým způsobem jakoby zprůměrovala a ta průměrná nákupka bude poměrně díky tomu jako hodně nízko, což je věc, na kterou jako fakt bych všem radil, že to je hrozně důležitý, nikdy se nevykašlat, je to nudný, není to risk, ale je to prostě strašně důležitý, dollar cost average, jak při vstupu, tak i dollar cost average out. A tím se dostáváme v podstatě k té poslední fázi, a to je to, že vlastně tady v té části probíhá dollar cost average do Ethera. Tady v té části přibližně pak probíhá to, že v Ethereum už je poměrně vysoká důvěra, takže roste na ceně, ale třeba se to ještě tolik nepromítne do toho světa altcoinů, který jsou jakoby vnímaný jako nebezpečnější. A najednou vy máte prostě větší nákupní sílu na to dotvoření toho portfolia, proto vlastně ten výchozí stav je 100% Ethera. A vy vlastně tady během tohohle z toho vzestupu, který nějak víceméně koreluje se žlutou nebo low zelenou barvou, tak
tam se chcete dostat do toho finálního stavu, toho vašeho portfolia, a pak uvidíte, a tím se dostáváme vlastně sem. To ještě nepřišlo teďka, že jo? Ale až to přijde, tak vlastně ze všech těch ostatních altcoinů nechcete vystupovat do dolarů. A budete, všichni musí vystoupit, jo? Protože když nevystoupíte, tak vás to bude ve výsledku stát strašně moc peněz, což je prostě základ investování, abyste nepřicházeli prostě o peníze. Většinou se tomu říká prostě opportunity cost. A vy vlastně během tady té části, té zelené, když chcete vystupovat, tak nevystupujete, já nevím, řekněme, kosmos, dolar, ale chcete vystupovat kosmos, ether a z etheru dolar, protože tím se zase zajišťujete pro to, abyste byli v bezpečí. Protože když si necháte ether a ten trh ještě poroste, tak ještě se, že jo, normálně budete úplně v pohodě, protože ether se potáhne s tou cenou. Ale když si necháte kosmos a ten trh náhodou spadne, tak ten propad té ceny bude tak rychlý a tak radikální, že vůbec nebudete třeba vědět, co máte dělat, jo. Že prostě by to vyžadovalo jako hrozně pevný nervy, aby člověk prostě fakt dělal to, co má, protože investování je prostě emocionálně náročná věc. Takže vlastně v téhle zelené části vy chcete vlastně postupně jakoby zase se relativně rychle vracet z těch altcoinů zpátky do Ethera. A to, že jo, v případě, že jako outperformují Ethereum. Jinak, kdyby to nebyl ten případ, že by to byl outperforming Ethera, tak můžete klidně zůstat v těch altcoinech, ale musíte důsledně začít prodávat. A to je vlastně ta nejdůležitější věc. To je to, na čem se lžou, to je ten důvod, proč vlastně přicházejí tyhle kapitulační eventy, protože až sem to všichni prohodlovali. Jo? A to je nebezpečí prostě kultury hodlingu, jo, protože prostě se tím připravíte o strašně moc jako příležitostí. A no a vlastně tady v té finální části v podstatě to je celý jenom o dollar cost average out. Jo, postupně prodáváte z toho etera, postupně každý týden a furt dokola. A když vám něco zůstane a ten trh se mezi tím zhroutí, tak se nic nedějete, protože už máte dolarovou zásobu. Ale musí se to prostě dělat. Je fakt strašně důležitý v tom být důsledný, protože když se to neudělá, tak pak o všechno přijdete. Ještě tady mám poslední věc. Vlastně tenhle graf u toho Nuplu, Glassnode je placený a nedává to zadarmo, ale dá se to zadarmo najít na téhle adrese. Je to teda jenom tady pro Bitcoin, Glassnode to má pak i pro Ethereum, kde to vypadá trošičku jinak. Jo, jinak vlastně celou dobu já jsem mluvil fakt o Etheru, nemluvil jsem o Bitcoinu, Bitcoin nebude stačit, z dlouhodobého hlediska prostě nebude stačit konkurenci, protože konkurence prostě má reálný užití, zatímco Bitcoin prostě postupně ztrácí, no. Takže tomu se jakoby vůbec nevěnujem. Pokud máte rádi Bitcoin, tak zase Bitcoin v tom portfoliu bude mít úplně stejnou roli jako Ethereum. Bude to ten stabilizační prvek, jo. Bude to ten prvek, se kterým si můžete mít nějakou jistotu a zase je to úplně to samý. Ve chvíli, kdy vlastně, no, můžete suplovat každý slovo, který jsem řekl Ethereum, Bitcoinem, pokud vám Bitcoin prostě připadá důležitější. Tak, teď už víte, jak investují fondy, tak doufám, že se vám bude dařit taky a jestli máte nějaké otázky, tak asi můžem. Ahoj, a jenom rychlej takový dotaz od Bitcoin maximalisty spíše.
Ty jsi zmínil, že Ethereum na 90% překoná Bitcoin v příštím bull marketu. Jednak by mě zajímalo, chápu, že ty procent asi plácnul, ale na základě čeho si to myslíš? A ještě k tomu dodatek, co jsem si četl, tak investice VCček do různých projektů, převážně na Ethereu, tak jsou v roce 2023, teďka nevím přesně, ale 30krát menší než v roce 2022. Navíc tady je nějaká hrozba, ne nulová hrozba toho, že se SEC rozhodne to klasifikovat jako sekuritu, takže z tohohle pohledu mi právě Bitcoin přijde bezpečnější. A zajímalo by mě, jak to vidíš. Já to vezmu od konce, když se Bitcoin rozhodne, teda když se SEC rozhodne chápat Ethereum jako sekuritu, tak se s tím budou pojít regulace. A regulace jsou to, co teďka vlastně chybí pro investory z institucionálního sektoru. V tu chvíli, kdyby vlastně to získalo nějaký jako vyloženě oficiální status, tak vlastně otevřeš obrovský tok peněz do té sítě. Jo, je to samozřejmě otázka, jaký s tím budou pak vlastně svázaný ty problémy u jednotlivých investorů, to může být samozřejmě nepříjemný, ale je to vlastně ve chvíli, kdy přijdou regulace, tak se otevírají brány, a to neplatí jen pro Ethereum, to platí i pro Bitcoin, tak se otevírají brány celému jakoby finančnímu sektoru, aby mohl začít investovat. To bude velký přínos, přísun peněz, a na tom vlastně ty kryptoměny pak porostou hodně na ceně. Bitcoin, já v podstatě vycházím z toho, že Ethereum používám k různým věcem, právě na těch fondech to je hezky vidět, tam se Ethereum využívá v hodně v různých smart kontraktech, kdy vlastně ty si lokneš ty prachy někde a oni pro tebe pracují a ty vlastně nemusíš nic dělat. Jo, takže vlastně ti to dává možnost zhodnocení tvých peněz a hlavně je to jakoby ultrarychlá alokace likvidity podle toho, co ty jakoby potřebuješ nebo co je zrovna výhodný. Jo, takže to je prostě třeba ta výhoda, kterou v tom vidějí ty fondy, že můžou vlastně alokovat ty prachy hrozně rychle, kam jakoby chtějí, ale to samozřejmě nemění, že ten prostor není hotový ještě, jo? Takže prostě rizika, rug pooly, skemy, hacky, to je všechno prostě cena, která se platí za to, že jsme tady jako ještě furt relativně brzo a jsme prostě testovací králíci. Jinak důvod, proč Ethereum přeskočí Bitcoin, bude primárně ten, že Ethereum má tyhle aplikace, spoustu různých, i když vím, že vlastně v rámci Bitcoin maximalistické komunity se tyhle aplikace hodně považují za prostě jako zbytečnost, tak pro ty fondy to zbytečnost není, pro mě to zbytečnost není a pro strašně moc lidí to zbytečnost není. A jedna z těch věcí, která přitáhne spoustu lidí, je třeba ten gaming. Jo? Takže když někdo bude vstupovat do gamingu kryptoměnovýho, jakože ty lidi tam půjdou, pár jich tady dokonce je, nevím, jestli tady je Ondra se svým stakem Axisu, ale ty lidi tam budou prostě přicházet, jedna kvůli tomu, že to budou chtít hrát, druhá kvůli tomu, že na tom budou chtít zbohatnout. A všichni ty nově příchozí budou vstupovat právě pravděpodobně přes Ethereum. To samozřejmě se může změnit, až přijde jiná technologie, která bude superiorní k Ethereu a Ethereum bude úplně stejně nahrazený jako cokoliv jinýho. Takže já si myslím, že ten silná komunita Bitcoinu, která se kolem něj vytvořila, vychází z té doby, kdy ještě neexistovala konkurence. A to si myslím, že je jeden z důvodů, proč Bitcoin dlouhodobě neuspěje, a to je to, protože se vlastně... Děkuju, Vláďo, děkuju. Protože se vyvíjel ve světě bez konkurence. A ta konkurence teďka, když přišla, tak vlastně teďka vznikají, že jo, na Bitcoinu Ordinals a
najednou honí to, část bitcoinové komunity honí to, co na Etheru už funguje prostě 3-4 roky. A jsou prostě 3-4 roky pozadu. A 3-4 roky, který jsi mohl pracovat na tom, abys tam měl tyhle ty aplikace a přitom se na tom vlastně nepracovalo. Jo, takže bude pozadu infrastruktura, budou pozadu prostě klidně i třeba v marketingu, jo? To jsou prostě důležitý věci, že jo? OpenSea si bude dělat marketing, aby tam lidi chodili obchodovat NFTčka a už to bude vidět. Jo? Takže to jsou prostě jenom věci, který, za kterýma ty lidi půjdou. A teďka, jako že jo, problém je, že spousta z toho jsou blbosti. Jo? Tak to jenom prostě zase vždycky je důležitý si pamatovat na to, že prostě se nacházíme jako ve spekulačním prostředí. Ve spekulativním prostředí. A spousta z těch věcí jsou fakt jako karaviny, takže dávejte hlavně pozor. Ještě má někdo nějakou otázku? Ahoj, jdeme. Mě by zajímalo, jestli si ten fond vyhodnotil technologické riziko, které vyplývá z těch jednotlivých kryptoaktiv, hlavně jestli třeba u Etherea přece jenom nebyli nervózní z toho, že tam probíhají poměrně často poměrně významné upgradey, proto je tenhle ten názor jsem třeba slyšel od Václava Rejčmana, takže by mě zajímalo, jestli to bylo reflektováno. Díky. Ten fond má jako všeho všudy 3 zaměstnance, takže nezvládneš prostě jako úplně všechno. Jsou si těch rizik vědomí, jo, myslím si, že si jsou těch rizik vědomí, samozřejmě ve chvíli, proto si myslím, že třeba přišli jako za mnou, protože mám prostě podobný náhled na ten prostor, jako mají oni, že jo, takže prostě opatrně se vším, prostě nic nebrat jako úplně jako, že jo, základní stavební kámen, protože se prostě nacházíme v prostředí, který je fakt nebezpečný, fakt tam je prostě spousta problémů, můžou nastat katastrofální chyby a přesně proto vlastně ten blockchainový fond je jenom jakoby malá část toho celkového fondu, protože to riziko si vlastně uvědomujou i oni, jo, takže to je celý, to je prostě o nějaký jako o managementu rizika. Ještě někdo? Nebo končíme? Jo, už musíme končit, takže když tak se můžeme pak pobavit, se tady budu někde pohybovat. Tak děkuju za pozornost a mějte se hezky.